Vítejte, milí posluchači, mám tady naši lektorku Šárku. Šárko, ahoj. Ahoj, Luci. Šárka je lektorka kraniosakrální jógy, je to kraniosakrální terapeutka z Prahy a já se jí dneska budu tady ptát na to, jak za 3 roky se ukazuje její praxe, jaké má zkušenosti a jestli by nám vůbec o tom propojení kraniosakrální terapie a kraniosakrální jógy něco řekla. Takže moc děkuju za pozvání a ráda bych řekla, že ty 2 metody, které vlastně si mě předala, se moc krásně doplňují a že čím déle je dělám, tak tím více oceňuji vlastně to propojení a jak moc hezky fungují, že jsou vlastně jednoduché, ale super účinné. My jsme si povídali o tom, jak třeba děláš klidové body. No, já jsem původně se mi někde objednávala, pak jsem zjistila, že vlastně ty klidové body jsou velmi jednoduché vyrobit a že krásně fungují na sklidnění a přepnutí ze sympatiku do parasympatiku a že většině, nebo vlastně prakticky jsem se nesetkala s nikým, komu by nevyhovovali, který by jako nějak nepomohli. A jak se ti zdá koncept 90 minut kraniosakrální jógy jako celku? No, myslím si, že ta délka vlastně lekce kraniosakrální jógy, těch 90 minut je naprosto ideální, protože my potřebujeme nějaký čas spočinout na klidovém bodu. Potřebujeme nějaký čas na asány, na relaxaci, taky na prvky thajské masáže, která vždycky je sezónní. A to bych vlastně vypíchla, protože já bych tady mohla mluvit asi hodně dlouho, ale že třeba tu sezónost úplně na té kraniosakrální józe miluji, že zrovna tak jako se stejně neoblíkáme a stejně nejíme po dobu celého roku, taky to cvičení nebo ty relaxace, meditace by měly být vlastně přizpůsobené té sezóně nebo tomu ročnímu období. Proto vlastně tady žijem, protože jsme se sem vtělili tady do této zeměpisné šířky, takže to bych řekla, že nám funguje moc hezky. Já se tady ještě zeptám, vlastně ty jsi byla dlouholetá jogínka doslova, než jsi přišla jako lektor jógy vlastně k nám se učit kraniosakrální jógu, tak můžeš podle mě velmi srovnat třeba ty styly té jógy a my cvičíme i pocity v té józe, vlastně každá hodina je zaměřená na nějaký pocit. Tak nejdřív se tě zeptám, jestli bys srovnala, a vlastně druhá otázka moje je, jaký pocit cvičíš nejraději? Děkuju za tu otázku. No, já vždycky říkám, když se mě lidi ptají, jakou jógu učím, tak říkám, jako ideálním případě jóga je jenom jedna. A že jsme si tady jako na západě tak nějak rozškatulkovali, to je zajímavý koncept. Nicméně já vlastně jsem, než jsem přišla k tobě, hodně pracovala s čakrajogovým systémem od Barušky Hu. A mně se tyhle ty 2 systémy, kraniosakrální jógy a čakrajogy, hodně propojují. A takže jsem se oplikou teďko dostala k tomu, na co jsi se ptala. Je to pocit radosti. Cvičíš ráda. Ráda cvičím pocit radosti. Já musím říct, že to mám maličko jinak. Já ráda cvičím pocit milující laskavosti, protože to ve mně probouzí takový ještě klid. Mm-hmm. Ta radost pro mě je taková moc jásavá. Mm-hmm. Já jsem tak možná měla moc kávy dneska s tebou. Tak mám asi, už jsem šla rovnou do radosti. Výborně, výborně. Já si myslím, že super. Ale ten základ je, že vlastně my cvičíme ty emoce, nebo jaké by to bylo. A na to se tě chci taky zeptat, protože v té jarní vlastně kraniosakrální józe se cvičí s fasciemi, vlastně s jejím protahováním fascí. A přece jenom my už obě dvě jsme takové staré joginky, nebo starší, já bych to řekla starší, ale že jak vlastně tobě vyhovuje to fasciální protahování, které není přetahováním? No úplně úžasně, protože nám vlastně tady nejde jenom o nějakou, abychom nabili flexibilitu někam, kam to tělo ještě by nemělo jít, takže my to děláme s tou milující laskavostí velmi přirozeně a co mě hodně vyhovuje, že se pracuje vlastně s tím řetězením fascí, jo? Že my nepracujeme jenom na nějakém úseku toho těla,
ale vlastně na těle jako celku, což jako ta celistvost určitě do jogy patří, vlastně o tom yoga je. Ty jsi mi říkala, že vlastně se ti líbily komplexní cvičení. Přesně tak, jo, jo, to sleduju moc a vlastně je využívám i třeba pro cvičení ze seniory, což je super, no, už tam brzo budu, tak. My jsme zmínili zdravotní stránku, ale kraniosakrální yoga je yoga, ať chceme nebo nechceme, a ta by měla jít k poznání. Rozšířila ti nějak tyhle obzory toho vnitřního stylu? Určitě, protože vlastně v tomhletom stylu jsme hodně v sobě. Nikam nespěcháme, takže máme čas jak na ty asány, tak na dech. A tou nedílnou součástí vlastně je i meditace nebo nějaká vlastně příprava. Ano, my tam máme aplikované meditace. Aplikované ano. Meditace, které jsou také sezónní. A vlastně ta závěrečná relaxace, která taky může být na nějaké téma. A je to vlastně celé to o zvnitřnění. Výborně, takže propojení nějakých proprioreceptorů, ale i cesta vlastně až za mysl a tělo. Tak, přesně. Zamysl a tělo, ty teďka jsi takovým účastníkem 21 denní výzvy meditační. Můžeš nám o tom něco říct? O tom onlineu, který tady s námi dělá? No předně musím říct, že tě obdivuju. Protože když jsem zjistila, že jsi byla schopná dát dohromady tenhle ten úžasný program za dobu asi 25 dní, když tvůj muž byl v Himalajích, tak klobouk dolů, protože já jsem měla co dělat, abych těch 21 dní, opravdu za těch 21 dní absolvovala. Takže to, že ty jsi to byla schopná vlastně nahrát a dohromady tak úžasně, tak jenom potvrzuje to, že vlastně já mám pocit, že to nejsou informace, ale ta sdělení nebo ty hledy jako by z toho vesmíru přes tebe protékaly k nám. Ano, je to takové sdílení, možná vesmírné, ne ani moje. Takže super a moc se mně líbí, že v tom balíčku, já myslím, že to nejsou jenom meditace, ale že vlastně je tam práce s afirmacemi, je tam relaxace, je tam na každý den meditace. Je tam meditační klíč. Meditační klíč je úžasný, ano. A moc doporučuji, vlastně ty jsi mi říkala, že někteří lidé třeba můžou dělat tu meditaci po celý týden, jako, ano, nebo jako jeden je to den, celý týden je to variabilní, já teď už jedu, jak jsem říkala, druhé kolečko, takže určitě je to takový program, ke kterému člověk se může vracet, že to není, zaplatím si na 21 dní a budu realizovaná. A děláš to s takovou laskavostí a je tam moc hezky vyvážený v těch meditacích, což mě moc vyhovuje, že tam povídáš, vlastně opravdu provedeš toho posluchače nebo posluchačku tím uvolněním těla, vlastně uvolněním mysli až do toho vědomí a pak seš potichu a pak už je to vlastně na nás. A to si myslím, že je moc velký dar, moc krásný. Já se tady teďka už začínám trošku červená, ale zpátky k šárce. Ty děláš i kraniosakrální terapii jako takovou a můžeš nám o tom vlastně něco říct, třeba jak ten koncept, který ses tady za ten týden vlastně naučila té kraniosakrální terapie, u tebe funguje? No, mě moc vyhovovalo, že vy to vlastně nazýváte protokolární, ano, děkuju, ano, teď napadlo to slovíčko. A já mám ráda ten aspekt toho protokolu, že vlastně je to takový jako klíč, podle kterého v té terapii jedu, ale na druhou stranu mi tam zůstává spousta prostoru i pro intuici. Ale v rámci toho protokolu. Takže já jsem cenila to, že ten týden jsme skutečně měli takový jako velmi intenzivní hands-on a že já jsem vlastně od první terapie jsem se nebála jí použít. A čím dále to vlastně dělám, tak zjišťuji, že čím víc se do toho uvolním, že opravdu si měla pravdu, že mín je víc těch terapií.
Takže za mě metoda úplně skvělá. A dost často se setkávám s tím, že lidé, kteří přijdou na lekci kraniosakrální jógy, pak přijdou na terapii nebo obráceně. Že se to propojuje. Že se to krásně propojuje, tak symbioza. A když se zeptám po tom absolvování jednoho praktického týdne kraniosakrálního protokolu, sestra nebála, je to tak, nebála se vlastně hnedka skočit do té praxe a začít prostě masírovat? No tak já jsem nebála. Asi jsem se nebála, ale já se přiznám, že jsem prvních několik terapií vlastně věnovala hodně blízkým lidem. No. Takže jsem se nebála, zjistila jsem, že to moc hezky funguje, ale s velkou pokorou a respektem. Jo, že si uvědomuji, že to, co předávám, nejsem já, že to je ta metoda a že každý člověk je velmi specifický, takže říkám, jako ta pokora, úcta a respekt vlastně k tomu člověku, kterému to předávám, je tam veliká. Pořád. To jsem, doufám, že se to nezmění. Nesmí se to změnit. Šárko, my tě můžeme vidět v Liberci na festivalu. Můžeš třeba naše posluchače do Liberce nějak pozvat? No moc zvu. Vlastně přítelkyně Lenka Klatovská z Liberce pořádá tenhle ten festival. Je to 12. října, takže doufám, že z toho regionu tam uvidím co nejvíc lidí a že si to užijem. Takže Šárko, já ti moc děkuju za rozhovor a mějte se a smějte se. Já moc děkuju za prostor. Budem se smát a budem se mít dobře. Děkuju.